živá, protože je 30 let a teď tam nastarou ty vole takový koště. No protože to... Serou na chrbách, žijou na chrbách. Protože to stáhli si z bouleny no, a oni to stáhli sem, dokvíloval sem. No jasný, ale kde je nějaký příklad? A jestli to dopadne i tady. To normálně ten pan nás bouká. A tady za cyklistický zákony ty vole, to rovná. Místo, aby to měli normální lidi, jak to zbouhlej, všechno to zbouhlej, protože to bylo jiné. A teď to návěděl, tady to ani, že si nic nedělá, teď to takhle přece nejde. Ale, abych jim... No jde, ano, vidíme, že to jde. Neplatíš, dej to, jdi pryč, táhni, káhni. Ale cenu se rozčinu, ať to se nerozčinu, vole, já si říkám. Já to jenom říkám. Nerozčinuj nás, nebo mě. Je to hrozný, ale nerozčinu. No, my hrajeme finále. No, ale pak to skončí. Ty teď bych slyšel všude, a teď si na kameru. Jak to tam říkáte, když se byli jinou plic z okolí v mostu, to se byli jinou. A tak to bude. Já si koupím. Někdo se zahrnul počet, tak jen se vystřelejma půlemu. Myslím si, že to je žerá věci, ty jo, ale ty jo. Dobře, kálo! Dobře! Na to myslím, že já sám, no, bez těch diskuvalů. Ty to nějaký se udělal. No, to je si jako holusku, ale nějaký svičký, ale bez odisku. Vlastně. A to už jsem vlastně. Se řeknu, že ty se nezabiju. To je velká. To máš? Ty jo, ty jsi tam. Otevřel. Ty vole, taká zavírá. Tak si zasloužíte pořádnou. Na pořádné kafe. Udělejte si dnes na pauzu na pořádné kafe. Díva banka. Okay, já si myslím, že jsem měl. Jsem to měl v ruce, jsem to tam hodil. Do piče. To je zavírání. No, to je pravda. Ale hezká práce. To u nás tady je druhý herbář, nebo u vás ne? To dává asi. Si stát aplikaci MyAirBank. AirBank i banku můžete být rád. Ty jsi tak aktivní, taky musíš... Tam patří! Je to bude stát. Já jsi to rád, že jsi rád. Jsi rád, že nebo 18. Starší hráč a nejmladší hráč. Bývalý chancu. Zmaček ono. Jste vidět, jak jim udívat. Samý mladěk tady, ty vole. Taky by ti rozhodl Máru udívat. Já už kudá, jsi ještě večer. No, to jsem 69, to se ti líbí, víš? Tohle je naše menu.
tebe to přesně. Dobře, Kájo, dobře. Slatý. Dají větrák. Tady je prostě velice
jinak přišli. To musel být, vole, té, nebo popřímo. Nevím, co si půjčí, vole, a